Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz Webináře klíčových životních dovedností. Eveta Hlaváčová je špičková plavkyně, světová rekordmanka. Její rychlostní rekord v překonání kanálu La Manche je dodneška platný, protože žádná žena jej zatím nedokázala překonat. Iveta je pozoruhodná dáma, už od dětství měla na spoustu věcí vlastní názory a proto se brzy rozešla s Českým sportovním svazem a dala se na vlastní cestu. Mimo jiné říká, že u vrcholového sportu se setkávají sadisté a masochisté. Vrcholoví sportovci jsou masochisté, protože překonávají spoustu bolesti. A diváci jsou sadisté, protože je baví se na to dívat. Připravte se na osobitý a velmi inspirující pohled na život, na svět i na sportování. Ještě mám ale jednu poznámku. Rozhovor jsme natočili v rámci festivalu ZoomFest, který pořádá televize Prima a její kanál Prima Zoom. Vznikl hlavně zvukový záznam, který doplňujeme obrazovým materiálem z rekordní plavby přes La Manche, záběry z festivalové akce a fotografiemi Ivety Hlaváčové. Názory mé respondentky mi ale přijdou tak zajímavé a inspirativní, že jsem se rozhodl zveřejnit vlastně první rozhovor, který nemá přímý obrazový záznam. Díky za podporu na Hero Hero, díky za každý like, odběr i příspěvek do debaty. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil i Ivetu Hlaváčovou, kterou jste patrně poznali, si myslím okamžitě, legendární plavkyni, jejíž světový rekord v rychlosti přeplavání kanálu La Manche stále platný, je to ta stále platnou, Osu, 2006, takže ještě, dejme tomu, 17 let stále platný, no. A, a, jak, je, jak, je, to rychle, ten rekord? A, 7 hodin 25 minut 6 Jaká je Sekund, něco to No, jak do. Samozřejmě jak do, protože a, záleží na trajektorii každého plavce. A já jsem měla teda 43 kilometrů, ale Venclovský třeba plaval kolem 70 a v tušnou čaru je to teda, myslím, jestli se napletu 34 nebo 33 jako kilometru, ale to je prostě nereálný, protože na Lamanči je přes víc jak 100 proudu. Tam se potkává, že člověk, když vyplave, tak ho jednak někam snáší proud, jednak je nějaký protiproud ještě. Je, protože to se plave, že rovnou počítáš, že ho to někam prostě šoupne, že jo? To je hrozná filozofie a matika, takže vlastně vy si vybíráte dopředu pilota, který musí být především znalej na převádění toho plavce. Mapa prostě neustále to mapuje do poslední chvíle, vy nevíte, kde budete startovat. Protože to fakt jde z minuty na minutu, takže když já jsem to zkoušela třikrát, když jsem tam byla třeba na potřetí, tak jsem hodinu stála na pláži v plavkách s brýličkami, takže jsem vlastně vyhladověla dřív, než jsem tam skočila. A tam není ještě úplně teplo? Jako. Není, není, takže fakt jsem do té 16 stupňové vody už jsem šla zmrzla. Naštěstí to nebyl vlastně jako double, jako two což jsem plavala na podruhé, ale jenom one way, což pro mě nebylo zase až tak náročné a věděla jsem, že se zahřeju, protože musím plavat rychle. Že? Když jde o svěťák, tak nemůžete plavat, jakože, abyste to přeplavala, ale máte tepovku prostě pořád kolem 160, klidně i víc. Jo. To je strašně moc, ještě k tomu takhle dlouho. S jakým nastavením těla se jde na takovou záležitost? Na, na, přeplavání kanálu La Manche. Jak musí být to tělo natrénováno, aby vydrželo? Držet se v takovéhle tepovce 7 hodin, i díl, protože člověk asi musí počítat s tím, že to může být díl, když ty proudy půjdou blbě. Jak se připraví tělo? No, spousta plavců opravdu začalo trénovat pár let předtím, protože nebyli profesionální plavci. Já jsem plavala 28 let a pro mě nebylo problém prostě plavat 80 kilometrů. Takže já jsem celoživotně na to prostě trénovala a La manche pro mě nebyl vlastně ani tak moc těžký, jako po fyzické stránce, co se týče mojí fyzické kondice a vytrvalosti, ale zvládnout tu studenou vodu, zvládnout ty proudy, zvládnout to psychicky, mít vlastně ten správný den ty plavby, protože vy si objednáváte plavbu s tím pilotem dva roky dopředu. Tam jsou různé prostě tajdy a, a prostě pozice. Takže vy nikdy nevíte, jestli zrovna toho 6. srpna roku 2026 bude hezky. Jo, takže to je i trošku jako o štěstí a já prostě jsem do toho šla s tím, že moje tělo to určitě vydrží, ale teď bude záležet, jestli dám svěťák, nedám svěťák, jestli třeba mě tam něco Nepřerušit tu plavbu, protože se mně i stalo, že jsem potkala uh, trajekt, který vlastně jel z Francie do Anglie a vaše povinnost je zastavit a pustit ten trajekt, protože obráceně to nejde. Takže jsem tam 10 minut vlastně šlapala vodu, což je blbý, protože mám fakt všechny svaly zase stuhnout, takže tam je tolik vlastně vlivů proměných a do poslední chvíle si nemůžete nic prostě garantovat. A když jsem to plavala po třetí, tak jsem byla v absolutním světovém rekordu. Bylo to nějak za 6 hodin 30. A 200 metrů před cílem jsem chytla takový prout, že jsem tam stála fakt hodinu na místě. Takže jsem dala jenom druhý nejrychlejší čas světa, ale, ale prostě 200 metrů před cílem to bylo hrozně deprimující, že vy se koukáte na ten břeh. Je to fakt jenom 200 metrů a nic. No, takže takže ta Takže ta hlava. Jak se nastavuje hlava na takovouhle akci? Dá se na to připravit nějak mentálně dopředu? Musíte se na to umět připravit a musíte na to mít ty dispozice. Jo? Já jsem dokázala být sprinter, dálkový plavec, já jsem měnila všechny styly, plavala jsem bazénu, plavala jsem fakt jako i na mistrovství světa ve sprintu. Do dneška držím i český rekord od 5 až po 25 kilometrů. A ta hlava vlastně se mě trénovala zase v průběhu, ale především tím socialistickým systémem. Jo, že my jsme to měli trošku jinak nastavený, než je to teď. Nebyli jsme úplně z cukru. Museli jsme umět ze sebou pracovat, museli jsme umět vydržet, měli jsme i větší motivace, protože jsme třeba chtěli cestovat, Chtěli jsme něco dokázat, protože jsme jenom prostě koukali na ty ostatní státy, jak se mají prostě líp a, a prostě byla tam fakt jako jiná jako motivace. A já jsem to vždycky měla v sobě, že jsem dokázala, když ostatní končili, tak já jsem teprve jako zařadila a tam teprve ta výzva mě začínala být vlastně jako zajímavá. Dokud všichni mohli, tak mě to ani moc jako nebavilo. Takže asi mám v sobě nějakou touhu, Překonávat ty výzvy. Ten jednoduchý život vždycky připadal moc jednoduchý. A říkala jsem si, přece proto jsem se nenarodila, abych to měla v životě jednoduchý, nebo abych aby prostě jenom tak se radovala ze života. A hledala jsem vlastně v tom i ten hlubší jako smysl toho, že budu zkoušet lidské hranice, jak po fyzické stránce, tak po té psychické, protože ta psychická je vlastně pro mě, nebo byla pro mě nejnáročnější v trénincích protože když máte trénovat rok, já jsem fakt posledních sedm let trénovala sama, jakože úplně sama, bez trenéra, prostě fakt jako bez všech, protože jsem jako první sportové z republice založila soukromý klub, vlastně odešla jsem od ministerstva vnitra, tam byla už taková poměrná šikana, to se ještě dřív jako nevědělo, co to je, že? Takže jsem se rozhodla, že jestli mám plavat, tak z toho musím mít aspoň nějakou tu radost a ne se tam nechat tako odrezurovat. Takže jsem si vlastně všechny náklady musela platit sama. Byla jsem do dneška jsem přesvědčená o tom, že jsem jediný vrcholový sportovec na takové úrovni, který od státu nebo od města nedostal ani korunu na přípravu na nic. Mě prostě nikdo nedotoval. Takže já, když jsem dotrénovala, tak jsem musela jít zhánět peníze, musela jsem prostě vydělávat, musela jsem přemýšlet jak ty peníze jako získat. Takže mě nic jiného vlastně ani nezbylo, aby byla dobrá, protože jsem vždycky jsem měla třeba na světový pohár a věděla jsem, že když nevyhraju, tak nebudu mít z čeho zaplatit nájem za bazén. Takže to taky hodně prostě pomáhalo, že si to hodíte úplně někam jinam. A když vylezete nebo skončíte dřív z toho tréninku, tak jsem si říkal, no jo, ale já platím za hodinu 2000 korun, já nevylzu ani o minutu dřív. A to bylo taky to kouzlo toho, jo. Je to teda tak, že vlastně nouze, útrapy, nesnáze kultivují následný úspěch? Doslova. Což vlastně jsem si neuvědomovala, dokud jsem tou cestou vlastně jako neprošla. Já jsem nikdy nepřemýšlela, tak teď to udělám, protože to bude výhodný. Já jsem prostě věci vždycky a do dneška je tak dělám, dělám intuitivně, i když je to takový krok třeba do záhuby, nebo fakt to nedává smysl ani logiku každý říká, proč bys to dělala? A říkám, já nevím, prostě si myslím, že to mám dělat, že tam něco objevím, na něco přijdu, nebo že něco pochopím, ale prostě nemůžu si pomoct a touhle cestou teď jako půjdu a zpětně, i když třeba to trvalo mnoho, mnoho let, než jsem si to uvědomila, tak se to fakt vyplatilo a řekla jsem si, jo, tak proto tohle to se stalo. A to jsou ráda, že jsem to fakt udělala, protože teď bych to jinak nevydržela. Uh -huh. Když jsem točil s fotografem Soutkem, s Janem Soutkem, tak to bylo velmi zajímavé, protože on vlastně říkal, jak bych chtěl mít mecenáše, který by mu umožnil úplně svobodně fotit, co by chtěl, jak by chtěl v okolnostech, podmínkách technických i eh, jako materiálních z hlediska zabezpečení prostě a, a, klidu a komfortu, jak by to bylo skvělé. A když jsem se ho následně zeptal, kdy udělal svoje nejlepší fotky, tak říkal v době, kdy mi bylo nejhůř. Když jsem neměl ani korunu, měl jsem ten svůj ateliér úplně ve sklepě a fotil jsem věci, o kterých jsem byl přesvědčený, že se nikdy nikomu nebudou líbit. A to jsou dneska ty moje nejslavnější fotografie, které vlastně jsou ve sbírkách po celém světě. Takže i Iveta Hlaváčová tohle potvrdí i ve světě sportu. Je to tak, protože vy jste sám sobě nejblíž, když je vám nejhůř. Nikdo vás neformuje, nikdo vás netvaruje a vlastně proto to utrpení v úzovkách je hrozně důležitý, protože když jste sám ze sebou a musíte se trošku poprat, nemá smysl si nic už prostě nalhávat, je to tak, jak to je, tak teď nebo nikdy, tak to je přesně ten okamžik, když sám sobě jste prostě nejblíž a dějou se velké věci. Tohle je hrozně zajímavé, kde to mě musíte vysvětlit. Když jsme spolu někdy, to už bude možná rok, před rokem mluvili, tak jsme se velmi citlivě dotkli zase naopak vzpomínek, právě na ty útrapy a právě na tu bolest té malé holčičky, která prostě, vy, když jste byla malá, jezdila na ty tréninky, opuštěná, celé tělo bolelo, to trápení fakt bylo hrozný a vy jste přitom nepřítel tohohle velikého trápení. A na druhou stranu teď říkáte, že z těch, ale z těch nesnází a z těch úzkostí pak se rodí ty velké úspěchy. Pomozte mi to vyvážit. Je to tak, je to všechno vývoj. Vy se mě teď ptáte na to, jak to bylo z pohledu toho sportovce. A já vám to vysvětlu, jak jsem tím sportem vlastně procházela. Tak to projděte, jak, jak, to je pro vás, jak vám to sedí, no? Ne, a pak prostě máte další zkušenost, kdy uh, se z vás stane normální v normální člověk tím, že nemusíte vlastně soupeřit s celým světem a můžete si žít podle sebe a rozhodnete se, že se nebudete prostě už jako denodenně trápit, protože tu zkušenost už máte, pochopil jste, co, se, co jste měl pochopit, už tam prostě není nic víc, už by to byla jenom ztráta času a destruktivní. Pak teprve to, co vám jsem já povídala, jsem pochopila v té fázi, když jsem začala mít děti. Já jsem věděla, že mě to prostě nebaví, že už nemůžu, že už jsem hrozně unavená, že ten úspěch hrozně dlouho na mě čeká. A především, když jsem si musela být trenérem, manažérem, řidičem, organizátorem, prostě fakt jsem dělala za pět lidí a do toho jsem musela ještě dělat světové rekordy, tak mi to prostě nebavilo. Kdybych měla kolem sebe fakt Možná aspoň v tom smyslu, že hele, nestarej se o peníze, ale ten zbytek už si budeš muset zařídit sám, nebo aspoň na ten poslední rok, když o něco šlo, tak, tak to možná vnímám zase trošku jinak. Jo. Ale ta moje situace byla taková, jaká byla a byla fakt ojedinělá, protože v té situaci nikdo nikdy nebyl. Co se týče té finanční stránky, každý radši zůstal v tom bohatém klubu, kde měl tu jistotu. Já jsem na jistoty nikdy prostě nedbala. Já jsem vždycky šla za tím prostě srdcem a nebo co mě je prostě příjemný a nesnesla jsem, když mě někdo říkal, co mám dělat a já jsem věděla, že je to špatně. Že by, jako, že by mě to ubližovalo, že by mě to nebavilo a tak dále. No a to všechno, o čem my jsme se bavili, to jsem pochopila až o deset let později. Že vlastně tím, že, protože takhle, když vy něco neprožijete nebo máte svůj život, jaký máte, vy nevíte, jak žijou ostatní lidi. Vy celý život žijete mezi těma sportovcama, kde je ten drill, kde vám neustále ten mozek prostě kodují na to, že musíte všechno vydržet, životospráva, prostě žádná zábava, jenom se maká, maká, maká. No a pak vy máte svoje rodinu, svoje děti a já jsem vlastně s nima začala chápat, čím jsem si procházela, protože jsem si říkala sakra. V jejich věku já už jsem byla tam, já už jsem dělala to. A Prostě pochopila jsem, jak je hrozně důležitý tu mámu mít u sebe, jak mít to zázemí do určitého věku. Vy ten sport můžete dělat, ale dělejte ho sakra v rozumnou dobu, v, v určitým věku a e, nebuďte na internátu právě, že v deseti letech obzvláště když holka. Mějte kolem sebe správný trenéry, správný lidi a ne ty psychopatický prostě komunisty, co, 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 tam nám prostě s náma dělali. To už je taky neopakovatelný. Jo? Dneska ty sporty už jsou úplně jinak prostě hozený. Dneska už má každý psychologa, stravovací režim, za nás nebyly žádné vitamíny, životospráva byla prostě v tom, že se chodí brzo spát a, a že se jí hodně špaget, Dneska je to prostě zase jinak jako hozený. No a já, když jsem právě že se stala tou matkou, tak jsem pochopila, o co jsem přišla a začalo mi to všechno prostě docházet. A tam byl ten bod toho zlomu a pak jsem si vlastně přiznala, že se nedokážu vůbec na sport podívat. Že jsem se v životě nezapla televizu se sportem. Že mě nenapadlo sledovat výsledky. Já jsem prostě chtěla úplně z toho světa vyskočit, protože se mi to Hnusilo neustále ty ambice, ten stres a měla jsem to vlastně spojený s obrovským stresem. Já jsem vůbec nechápala, až jsem to pochopila teď v létě až vlastně. A zase uh, se to spojilo s jiným utrpením nebo s jiným smutkem. Uh, co to znamená adrenalin, nebo se na sport dívat, nebo re, respektive z toho adrenalinu jako čerpat. Já jsem vždycky vnímala, že adre, adrenalin pro mě byl neproduktivní. A až teď jsem pochopila, že člověka může inspirovat, že ho může vlastně nakopnout, překonávat vlastně překážky. Pochopila jsem, že vlastně z jiného sportu vy můžete čerpat nějakou sílu a motivaci, že on to zvládne a vy to zvládnete. To já jsem nechápala, protože jsem pořád byla na té jedné straně a neznala jsem tu druhou stranu mince. Do té doby jsem vlastně do dnešního léta jsem tvrdila, že sportovec je masochista a ten, kdo se dívá, je prostě sadista, že? Kam, pane Bože, kdo se furt může chtít dívat na ty uh, bolestivé obličeje, na to utrpení, co je na tom hezkého, přirozeného a proč bych tady se měla stresovat, pane Bože, ten život je tolik stresu, proč bych tady se měla stresovat s nějakým fanděním, jenomže on je produktivní adrenalin a neproduktivní. Jo. A já jsem celoživotně vnímala, že je to jenom stres, protože jsem toho stresu měla hrozně moc a od malička, co jsem si taky neuvědomovala, já jsem prostě od 6 let trénovala, od 6 ráno, pak jsem vlaky měla na minutu, protože jsem v deseti letech dojížděla právě, takže jsem musela 6.30 být na vlaku. Pak jsem utíkala z toho vlaku na tramvaj, abych stihla v 7 být ve škole, tam jsem přišla 7.01, učitelka mě seřvala, že chodím pozdě. Přitom jsem prostě všechno v klusu, pak teď se skáče do vody, pak jsem dobíhala letadla, pak jsem prostě celého životně soutěžila s časem a celý život jsem měla na minuty. Oh se svojí rodinou jsem od 12 let netrávila žádný čas prakticky. Jo. Tak jako fajn. Když moje děti budou sportovat, mají mě za zadkem. Nebudou sportovat od 6 let, jako já, to už, to už máme za sebou, že už jsou daleko větší, jo. Takže začínal ten mladší v 8 letech a chodil třikrát týdně. Já jsem trénovala dvakrát denně během věku i třikrát. Jo. A to je všechno o tom dávkování, o tom načasování, o tom přístupu těch rodičů. A e, tím, že já mám zkušenosti, vím, kde je to úskalí, tak vím, jak si ho hlídat, jak s ním mluvit, e, že ho do toho nemám prostě tlačit ve smyslu, ale tak, když nevyhraješ, tak, tak prostě si muž můžou molka, jo, něco v tom smyslu. Prostě ta láska musí být nepodmíněná. Hmm, bezpodmínečná. A ještě no, k to je tomu. No, jasně, ano, jasně, jasně. Ještě k tomu, že sportovec je masochista a divák je sadista. Tam ještě mě napadlo letos, jak strašně se spousta lidí odsuzovala naše sportovce na Olympiádě a Říkali, že bylo úplně k ničemu, úplně neúspěšní, nic nevyhráli, k čemu tam jeli. Říkám, to je ještě úplně nejstrašnější, když na konci jako zazní tak strašně příklé odsudky. A vy jste zmiňovala, že, že, jste pak přišla na to, kolik vám toho chybělo a chybí. Dá se to ještě nějak dolít, doplnit? Povedlo se vám v sobě ve svém životě opečovat tu i vetku? To, to, protože každý chlap má v sobě malýho kluka, každá ženská má v sobě malou holčičku a všichni je máme někde zraněný, zklamaný, ale všichni se někde máme jako siláky, když se to dařilo. A když tam máme z toho dětství nebo z té fáze do těch třeba 20 let nějaký právě nevytulený, nevyhlazený, neblízký, nedokončený blízký věci, dá se to dohnat, dá se to doplnit? No, určitě tam ještě práci mám a vím o tom, protože člověk si to musí uvědomit, musí zjistit vlastně, kde má ty slabiny a teprve potom na to musí začít pracovat. A vždycky nejnáročnější je na to přijít nebo si vůbec připustit, že něco ještě pořád není v pořádku, protože pořád máme dojem, že teď to máme zmáknutý, všechno teď už určitě víme. Teď jsme všechno pochopili a teď to bude fungovat. Jo. A opravdu se to neustále vyvíjí a já vidím, že se učím každý den a pořád něco nového přichází a ve chvíli, a čím víc toho chápete, tak chodí ty nové výzvy, protože když si nepustíte první výzvu, tak nepřijde ani ta 150. Jo. A, čím víc vlastně jste zralejší, tak tím víc vlastně jakoby vám to umožňovalo na sobě pracovat. Takže Uh, co bylo zásadní pro mě, tak si uvědomovat, že prostě musím tu Ivetu Hlaváčovou přijmout, že to jsem taky byla já. Ne se vlastně k ní postavit zády, že to si fakt jako nezasloužila po tom všem. A to tam bylo. Jo, já jsem prostě fakt fuj, Hlaváčová, já se budu jmenovat jinak. Jo, a fakt jsem to opravdu hodila, já jsem skončila, ty plavky jsem opravdu na ten řebík prostě pověsila a ze dne na den, z minuty na minutu prostě nic, nic. A to taky není dobrý. Ale vydrželo mě to tam hrozně moc dlouho, si to myslet, že to mám vyřešený a až právě s těma dětima mě to vyplavalo, takže začal nějaký ten proces, teď tam začala prostě ta lítost tom, že vlastně, ježíš, to jsem neměla, tohle se tak udělalo špatně, tohle už mě prostě poznamenalo a jasně, že mi to poznamenalo, a, ale je možná dobře, že mi to poznamenalo, to já zatím nedokážu říct, protože za deset let zase budu vědět, jakou práci jsem udělala, já to vždycky umím zpětně jako zhodnotit, ale mám to skoro, skoro si myslím, že už jako vyřešený, ale bylo to teda sakra bolestivý. Uh, a už se dokážu dívat na sport. Jo, pustu v televizi. Jo, žádný problém, takže to byla vždycky moje jako největší jako zkouška a nic, On to se mnou nehne. Jo, říkám, dobrý, to bychom měli. Uh, dokážu mít radost i ze synem, když ho vlastně jako provázím fakt na ten jako sportu, ochotná i ho v tom podporovat, což, což je taky hrozně důležitý, abych jako Moje zkušenost neznamená to, že on za ně bude trpět, že? Ono to funguje prostě na obě dvě strany, takže to mám jakoby taky vyřešený. Co se týče té lásky, nebo něco, člověk musí mít rád sám sebe. Ta láska v zevnějšku prostě, to je jenom taková třešinka na dortu, to je ten bonus, ale pokud člověk opravdu, jako já vím, že je to fráze, ale já nejsem to pochopila, jak je to myšleno vlastně, já jsem všechno věděla, že jo, ta teorie, všechno to je, zmáknutý, že, ale pak, když se to má dávat do té praxe, tak to bylo trošku takový jako, že jsem si myslela, že jo, ale ve finále se ukázalo, že ne. Takže začal proces fakt toho, tak sakra, tak se přijmí taková káseš, takže budeš mít ráda tu Hlaváčevu, která prostě se tam jako chlap mydlila. Ale ona byla dobrá, ona no, má spoustu úspěchů, jako no, to, tak jako toho tak toho bohdolu, bov, že jo. Do dnešky, tam mají napsanou <laughs> jako to jako Škoda škrtnout No a já jsem ani ten úspěch prostě neuměla přijmout. Tady v roce 2021 vlastně z Ameriky přišlo, že jdu vlastně do blížšího výběru na ocenění Hall of Fame, což je vlastně syn slávy v Americe. Tak ško, co, co si to dovolujou, jako? <laughs> Jako, že vás to jako naštvalo? No mě to fakt naštvalo, jako já, já tady jdu, já mám na tu kašlu, co s tím jako budu dělat. Prostě lidi by to potěšilo. Teď už jako neplavu, teď to nemůžu ani prodat, protože nepotřebuju peníze na trénování a, a, jako to jste si měli vzpomenout dřív. Jako se potkala tu svoji hlavu z té doby tehdy, v ten okamžik. Já nevím, koho jsem potkala, ale prostě <laughs> hrozně mi to iritovalo. Říkám, nechci, si to strčte někam, jako, co s tím budu dělat, jako. No a pak jsem odmítla a teď oni chtěli, abych za celou kariéru vypsala, v kolika těch státech jsem startovala, kolik mistrní světa, světa jsem porazila, kolik medailí jsem měla na šampionátech. Prostě opravdu to znamenalo a to není tak jednoduché, protože když já jsem závodila prostě od nějakého roku 89, fakt profesionálně, tak to nebylo tak jasný, že to na internetu, že? Takže, to teda dělat nebudu. Takže nic, ale ne, můj partner to prostě psychicky nevydržel a začal to vyplňovat za mě a opravdu s ním strávil nějaký jako dva týdny. Vůbec nevím, kde to našel, jak to dokázal a to jim tam vlastně poslal. Říkám, prosím, tě tolik času, stejně to nevyhraju, to známe. Jako, kdybych to měla vyhrát, už jsem to vyhrála dávno. No a pak jsem si vzpomněla, že už mě to nabídli v roce 2008 a já jsem jim to taky odmítla. Ale jak jsem fakt všechno vymazala z ty kedlubny, prostě nic, kdo to byl a jsem se dívala na nějaký fotky, říkám, Maria, co to je, kdo to je. Jo, prostě úplně fakt jinak jsem vypadala, protože fakt ten sport vás huntu, jako v kroně jsem měla, jo. Tělo úplně jiný, fakt se ta duše mění s tím jako tělem, no, takže uh, pak jsem to teda vyhrála, tu cenu jsem jako dostala. A přijala jste ji? Uh, oni mi poslali poštu a jsem odmítla přijet na to ceremony. Což mě říkal poprvé v životě, je to v Evropě, v Neapoli, protože byl ten covid. Není to v Americe. Přijet. Ven děti, ať vidí maminku, jak dobrá je. A říkám, nepřijedu, protože mě to nezajímá. Děti už vůbec ne, ty už neví, kdo sú v té době vůbec nevěděli, že jsem plavala nebo něco takového, jsem mě říkal, já jim to pečlivě tajím, abych je neskazila, abych jim nedávala mindráky, nebo že mě snad musí nějak vyrovnávat, protože jsem byla přesvědčená o tom, když slavný chirurg má prostě syna, který se snaží být jako chirurgem, tak toho skončí alkoholik, protože není dost dobrý chirurg. A, takže jsem jako nepřijela, ale ta cena mě přišla poštou a zase nedávno jsem se tak na ně dívala, jako No, jak by se to možná hodilo ještě. <laughs> Kam? tak holka, tak jsi na to nadřela, peníze nemáš, nic z toho nemáš. No, tak tady máš nic, no, na papíře sice, no, tak lepší jak drát ten dovoka třeba. Jo, a říkám, tak jako, dobrý, dobrý. To jde cesta na to smíření se jo, s tím obdobím. Jo, fakt, fakt, on, ty cesty vždycky jsou primitivní, jednoduchý. A vždycky tam, kde byste vůbec prostě nečekal. A musíte si vždycky na to stačit sám, protože eh, jak se máte mít rád, když vás to bude učit někdo jiný? To tak, jo. A já, každý to má jinak, že? Já jsem omlouval k tomu, jako eh, ta primitivní cesta k tomu, abych našel svoje kvality skrz to, že světový ESA plavání mě vyberou do ušího výběru vstupu do Hall of Fame, to není úplně triviální jako postup. No, tak každý, jak zasloužíme, že? A jak potřebujeme, že? že? A jak potřebujeme, jo? Někdo jsem... může mít dědečka, tak. který přijde a řekne: Celý život jsem tě obdivoval za něco a může se pohnout se. Já jsem potřebovala velký důkazy, jo. protože fakt jsem na tím zlomila hůl a bylo to pro mě vyřešené, takže fakt jsem se potřebovala donutit k přemýšlení velkýma věcima a na to, abych vlastně připustila, že třeba bych mohla začít plavat na, prostě jako znova, nebo se podívat na to plavání, protože už se po těch knížce, kde jsem to vlastně všechno jako popsala a tak dále, tak jsem se mohla dívat jako na spor, už jsem o tom dokázala mluvit, už prostě jsem tak nějak byla jako by už jsem v sobě neměla tu bolest, už, už prostě jsem začal, začínala se cítit a jako pochopila jsem teda, že, že hlaváčová, jo, ale furt jsem nedokázala vlastně si sama sebe představit, že bych plavala nebo že bych uh, Prostě se dívala třeba na to plavání a, což vy víte, tak mě umřela maminka nedávno a ta velká bolest mě vlastně donutila otevřít tu Pandořinu skřínku, protože ta bolest byla snesitelnější než ta bolest té mámy. A vlastně pomohla mě překonat tohleto období a si říkám, tak a teď se to vyplatilo, ten lamanč. Na tu nejtěžší a nejhorší chvíli, protože bych dopadla blbě. Já jsem věděla, že to prostě nedávám. A tam mě to vlastně jako pomohlo a tím se to vyrovnalo. Říkám tak a teď se to vyplatilo. Beru, přijímám, dluhy jsou smazány. Děkuji, životně to vzalo, život mě to dalo. Jsou velký věci to no. To? To, to bylo velký, no. A když bych se vás teda před rokem zeptal na to, jestli to stálo za to obětovat kus života tomu plavání i výměnou za ty obrovské úspěchy, tak byste mi řekla, co. To bylo proto, že jsem dokázala tak razantně to utnout, protože jsem vnímala, že je to destruktivní. Co moje tělo, co, co, co moje ženství, dětství. Dívčí věk, jako, panebože, teď jsem nezažila, já jsem najednou skončila s plaváním, už jsem byla stará. Tady ještě se musí trošku jako zapracovat, tady si ještě něco tajíš. No. Přestala jsem být sama sobě otrokem. Já jsem si sloužila a pak jsem si řekla tak a dost a nebudeš prostě už dělat otroka sama sobě a budeš mít ten svůj život prostě ve svých rukou. Jako vždy, celý rozhovor bez reklam, včetně kompletního archivu a bonusů, najdete na mém herohero.co lomeno Horký. Případně odkaz jenom na kliknutí je i v popisce tohoto videa. Díky za pozornost a zájem, loučím se s vámi. Ahoj. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz Webináře klíčových životních dovedností.